I když je produkt iPad od společnosti Apple ještě relativně novou záležitostí, tak se už možná i vám stalo, že jste potkali třeba v metru nebo tramvaji někoho, kdo místo neformného netbooku třímal v rukou právě tuto technologicky nabitou placku. Své největší využití najde při procházení internetem, ale pochopitelně na ně můžete hrát i hry. A my jsme se rozhodli, když už teda v Levelu máme to téma od Michala Rybky, vybrat a představit vám ty nejlepší z nich. A hned první hru, kterou si představíme, budou jistě dobře znát majitelé iPhoneů. Ve Flight Control se totiž zhostíte role letového dispečera, který musí správně směrovat letadla na přistávací plochu a zároveň dávat pozor na to, aby se ve vzduchu nesrazila. A musíme říci, že právě větší displej iPadu je to, co této hře chybělo k naprosté dokonalosti. Rozšířená HD verze nabízí mnohem více map a zajímavější scénáře, takže pokud si myslíte, že vám stačí menší verze pro iPhone a iTouch, tak se šeredně pletete. Určitě si říkáte, jak asi můžete ovládat nějak rozumně závodní hru na iPadu, který má jeden čudlík, se kterým veškeré hry tak maximálně vypnete. Stejně jako v normálním autě, jednoduchým otáčením celého iPadu kolem osy. Navíc, jak můžete vidět na tomto videu, Real Racing HD graficky ždíme z iPadu, co se dá, a na to, že se jedná o obyčejnou stahovatelnou záležitost, ani ne za $10, jde také o překvapivě komplexní hru s obrovským množstvím tratí, velkou spoustou aut a vysokou trvanlivostí, která poslouží jak na občasné drandění po okruzích, tak na to, že si večer sednete do křesla a třeba 2 hodiny budete jezdit sem a tam. Stejně jako v případě předchozí hry je hlavní výhodou iPad verze Real Racingu oproti původní iPhone verzi větší displej. Tím pádem můžete využít vyšší dohlednosti a připadat si skoro stejně jako v normálním závodním speciálu. Přece jenom odradit by vás ale mohla možná trochu vyšší cena, která atakuje psychologickou hranici $10. Pokud ale vychytáte nějaký výprodej, tak prostě není co řešit. Kombinace hry s názvem Zombie Infection a iPadem by mohla znamenat třeba další klon her žánru Tower Defense. Jenže to byste se šeredně spletli. Zombie Infection HD je totiž naprosto důstojným bratříčkem série Resident Evil. Jak vidíte na videu, tak se zhostíte role jednoho člena z komanda elitních zabijáků, kteří se ocitli v epicentru zombie nákazy, ovšem naštěstí mají v rukou brokovnici a čirou náhodou si vzali i baťoch plný nábojů a lékárniček. Asi si říkáte, jak takovýto typ hry vůbec můžete ovládat na iPadu, ale v takovémto případě pozorně sledujte ruce, které se ve videu dotýkají přímo displeje a simulují tak gamepad či klávesnici. K dispozici máte celkem 12 úrovní, které jsou všechny zcela odlišné a po každé se v nich podíváte do jiného prostředí. Pokud vám tedy chybí Resident Evil na cesty a verze pro Nintendo DS pro vás není zrovna to pravé ořechové, tak byste možná měli vyzkoušet právě Zombie Infection. Už jsme tu měli hru, která procvičí váš postřeh, už tu byly závody a dokonce jsme vám ukázali i klon Resident Evila. A nyní opět měníme žánr a maličko přitvrdíme. Hra Dungeon Hunter HD totiž vychází z principu Diablovek. S neohroženým hrdinou se budete prohánět přes zatuchlé kopky a pozapomenuté chrámy, které i přesto, že jsou zatuchlé a pozapomenuté, přímo čiší nepřátelé nejrůznějších druhů. Pochopitelně je právě na vás, abyste se s nimi vypořádali a pokud možno si od nich odnesli tuny cenného vybavení, potřebného k postupu dále. Jak bývá u tohoto žánru zvykem, jedná se o hru velmi rozsáhlou a i přes mírně komiksově laděnou grafiku se nemusíte bát, že byste byli nuceni sledovat pitoreskní grimasy a podobné zhůvěřilosti. Další zavádějící název Gangstar West Coast Hustle by ve vás mohl evokovat třeba vzpomínky na Divoký západ, pokud jste ho pochopitelně čirou náhodou zažili. Ale zase se nacházíte velmi daleko od pravdy. Gangstar je totiž něco mezi Saints Row a sérií Driver. Ze Saints Row přebírá pobíhání po rozlehlém městě, střílení nevinných lidí a plnění nejrůznějších úkolů, zatímco z Drivera si bere zase triky v automobilech a spektakulární honičky, plus samozřejmě uždění před policií. Ani tady vám nebude dělat celkem komplikované ovládání problémy, protože díky velikosti displeje jsou všechny ovládací prvky pěkně daleko od sebe a přitom stále vidíte velkou část herní plochy, kterou vám třeba na takovém iPhoneu zabírají samozřejmě prsty. Za $5 se tak jedná o jasnou koupi pro všechny fandy městských akcí, kterým nevadí velká nadsázka a rádi se i na cestách ponoří do plně komplexní hry se vším všudy, kterou navíc doplňují povedené předělové sekvence. Pořádný golfík nesmí chybět naprosto na žádném počítači, konzoli ani mobilním zařízení. Výjimkou tak pochopitelně není ani iPad, na který vyšel druhý díl série Let's Golf, tentokrát ovšem v HD provedení.
Ovšem i přesto, že se jedná o velmi dobrou hru, která si svou cenu rozhodně obhájí, tak se nemůžeme zbavit pocitu, že by tu mělo být alespoň trochu přepracované ovládání, hodné právě iPadu, a vůbec by mohly být i trochu rozšířenější možnosti, co se takových odpalů týče. Ale i tak se jedná o velmi dobrou hru, která rozhodně vyniká mezi všemi sportovními simulacemi, které na App Store v iTunes najdete. Pochopitelně v ní nenajdete ani Ernieho Else, Alexe Chaku nebo Tigra Woodse, ale komu by to vadilo. Hra, která se Let's Golf 2 blíží nejvíce, je asi série Everybody's Golf ještě z času prvního PlayStationu. Takže všichni fanoušci, kteří touží po návratu starých golfových časů, by měli zbystřit a pořádně míček napálit na green. A teď krátký dvojblok her, u kterých není třeba prakticky nic vysvětlovat. Plants and Zombies jste určitě hráli všichni, nebo jste alespoň viděli gameplay video. Princip her Tower Defense byl ozvláštněn tím, že místo kulometných věží stavíte kytičky a neběhají proti vám roboti, nýbrž zombíci. Verze pro iPad sice nenabízí skoro žádné novinky, ale znáte to pořekadlo, když něco funguje, tak to není třeba měnit. A druhou hrou, kterou není třeba nějak obšírněji představovat, než vám ukázat pár momentek ze samotného hraní a říci, že těch $5 můžete utratit zcela s přehledem, je Real Tennis HD. Ovládání je bezproblémové, zábava je to velká a HD grafika vypadá dost slušně na to, abyste se s ní mohli chlubit před ostatními. Opět sice chybí reálná jména a reálné turnaje, ale samotný tenis je zpracován zcela excelentně. U většiny her, které mají svůj předobraz na velké konzoli či na počítači, je zvykem je na přístroj, jako je iPhone nebo Nintendo DS, předělávat ve stylu on-rail stříleček, ve kterých máte předpočítanou určitou trasu a jenom odstřelujete všechny potvory, které na vás vykukují z předem určených pozic. Ne tak ovšem port posledního Splinter Cellu s podtitulem Conviction pro iPad. Stejně jako ve verzi pro PC a konzole totiž jde o špionážní akci z pohledu třetí osoby, ve které ovládáte Sima Fishera. Jak vidíte, grafika je parádní a aniž bychom chtěli být příliš sarkastičtí, by se hodila klidně i na takový PlayStation 2 či PSP. Obrovské množství levelů a hlavně hratelnost, která na iTunes jen těžko nachází jakéhokoliv konkurenta. To jsou hlavní přednosti Splinter Cellu pro iPad. Bát se nemusíte ani komplikovaného ovládání, které byť je velmi komplexní, tak je i velmi intuitivní a není naprosto žádný problém si na něj během 5 seznamovacích minut zvyknout. Snad jedinou nevýhodou logické hříčky Angry Birds ve verzi pro iPad je to, že se téměř ničím neliší od svého menšího bratříčka pro iPhone a iTouch. Jinak se ale opět jedná o perfektní oddychovku, kterou si můžete zahrát třeba 5 minut, ale také u ní můžete vykysnout klidně na pár hodin. Princip je jednoduchý, máte komando vysoce agresivních kuřat, které vystřelujete prakem na pevnost z dřevěných, kamenných či skleněných kvádrů. Cílem je vždycky zabít všechny její obyvatele a pochopitelně by se vám to mělo povést na co nejmenší počet výstřelů. Sice se jedná o hodně jednoduchý koncept, ale znáte to, ty jednoduché nápady také bývají těmi nejlepšími a nejnávykovějšími. Co se změnilo na první pohled ve verzi pro iPad, je pochopitelně grafika, která je nyní mnohem detailnější a ten pocit neumíme popsat, ale hra se díky většímu displeji stala tak nějak hratelnější. Zkrátka Nova neboli Near Orbit Vanguard Alliance je iPadácká a iPhoneácká, abychom byli úplně přesní, odpověď na sérii Halo. Podobnost jde dokonce tak daleko, že i barevná paleta je podobná a i zbraně se dost podobají těm, které drží v rukou většinou Master Chief. Střílečky z první osoby se na zařízeních od Apple ovládají většinou moc dobře a ani Nova není výjimkou. Přesnost klávesnice a myši sice šoupání prstu po displeji nenahradí, ale hra je k tomu pochopitelně uspůsobena tak, že není třeba vysekávat za každým rohem headshot. A pokud si čirou náhodou myslíte, že pokud už jste hráli verzi pro iPhone, tak vás v téhle nemůže už nic překvapit, jste na omylu. Tvůrci totiž zařadili do verze pro iPad spoustu nových prvků, jmenujeme například minimapu, možnost určovat trajektorii hodu granátu, nebo několik nových zbraní, ze kterých nejvíce vyčnívá raketomet se 4 hlavněmi. Dost možná vás kvalita her na iPad zaujala stejně jako nás při přípravě tohoto videa. V tom případě je všechno v pořádku. Nikdy totiž není na škodu si rozšiřovat herní obzory i od ta zařízení, která se na první pohled nemusí pro hraní jevit úplně ideálně.